tuto chvíli, takže prosím pěkně na parket taneční skupinu R.A. Dance z Prostějova, prosím nástup. A rovnou bych se zeptala, komu byste chtěli tuto choreografii věnovat a proč? Kdo se ujme mikrofonu? Naše trenérka Renča Skřecká měla včera narozeniny a tímhle jí chceme popřát všechno nejlepší a aby z nás měla radost a tohle je pro ní. Pro Renču, potles, všechno nejlepší k narozeninám, Skřecká, gratulujeme a děkujeme. Tak jdeme na to, taneční skupina R.A. Dance a Feel This Moment speciálně pro Renču. Takže děkujeme. Díky moc. Dáme zase chviličku poradu těch porodců, porodkyní. Bleskově. Budeme disco dance formace.